Dobrý den, Dobrý jsem David den. Miller a vítám vás na dnešní společné debatě o postupech a nástrojích managementu. A dnes, jak už jste si všimli ve videích, jsme jako téma vybrali zpětnou vazbu jako nástroj zlepšování výkonu a koordinace. Nejvíc ze všeho nás bude zajímat, jaké reálné problémy v práci lze tímto nástrojem řešit a jaké výsledky lze očekávat. Ty reálné pracovní situace a zkušenosti nám do debaty přinesou hlavně dva naši hosté, naši studenti, což je Radim Poláček a Zdišek Boháček. A já vás asi, kluci, poprosím, jestli byste se mohli trošku představit a něco maličko o sobě říct. Třeba Radime. Díky. Tak ještě jednou dobrý večer všem. Mé jméno je Radim Poláček a jsem studentem TC Business School, studentem druhé fáze MBA. Nejsem jenom studentem, taky chodím do práce, pracuji ve společnosti Balóny Kubíček, což není nějaká továrna na fotbalové míče nebo prvomájové balónky, ale na opravdové horkovzdušné balóny a vzducholodě. V této firmě pracuji v pozici ředitele. Předávám slovo. Možná ještě mě napadá říct, že vaše firma patří mezi 2-3 největší nebo nejvýznamnější, asi největší výrobce horkovzdušných balónů na světě. Že jo? Je to tak, jsme jedni z největších a prodáváme balóny v podstatě na všechny kontinenty, po celém světě. Takový hodně kuriózní biznis. Díky, Radime. Takže dobrý večer, jmenuji se Zdislav Boháček a nacházím se v druhé polovině studia svého a v současnosti pracuji u telekomunikačního operátora, kde máme s týmem na starosti vývoj softwaru. Jsme vlastně typická Eiffelovka, to znamená, že je vedoucí, pod ním je řada vedoucích, pod ním jsou vedoucí a členové týmu. Já jsem jeden z těch vedoucích. Jo, a máš pod sebou ty vedoucí. Mám pod sebou ty vedoucí. Díky. Sláva možná ještě. Tak jo, dobrý večer, já jsem Sláva Kubátová a naše škola, to znamená TC Business School, prodává tréninky, manažerské kurzy MBA a děláme to takovým zvláštním způsobem, který se jmenuje Action Learning. A spočívá to především v tom, že se snažíme co nejvíc naučit na řešení reálných situací, kterými manažeři, těmto dvěma podobní, doopravdy žijou a který skutečně potřebují nějaké řešení dosáhnout. A tím vynalézáním těch řešení se u nás lidi učí. A my se nakonec s tím taky učíme. Vlastně o tom způsobu učení byl náš první webinář, jo, který byl, já nevím, před zhruba 3 měsíci, určitě někde vám na něj pošleme i odkaz a můžete ho shlédnout a tam se asi dozvíte víc. Ale tenhle webinář o zpětné vazbě bude rozdělen na dvě části. Na začátku se my čtyři tady nějak pokusíme zamyslet nad tím, jak funguje zpětná vazba, nebo teda nefunguje, a jakých výsledků lze v současné neurovnané, bouřlivé době pomocí zpětné vazby vlastně dosáhnout. A ve druhé části se pak zaměříme na otázky vás, účastníků. Spoustu otázek už jsme dostali před spuštěním webináře, vlastně jsme k tomu vyzývali i v těch videích a moc za ně děkujeme, protože nám poměrně dost pomohli jakoby postavit obsah toho webináře a pokusíme se na všechny nějak odpovědět. Pokud budeme vědět. Pokud chcete posílat další otázky v průběhu webináře, použijte to chatové nebo chatovací okénko, které je v pravé části. Uveďte ideálně své jméno, příjmení, telefon, abychom mohli odpovědět. Možná, že se nena úplně všechny otázky dostane, ale rozhodně vám na ně odpovíme po webináři telefonicky nebo mailem. Tak to je možná k organizaci. Jasně. Tak teď teda k tomu tématu. Zpětná vazba. Zpětná vazba je určitě manažerský nástroj, který v poslední době
výrazně nabývá na významu, a to hlavně proto, že se zvyšují nároky na flexibilitu organizací. Budeme o tom mluvit ještě. A na druhé straně je pravda, že dost často lidi za zpětnou vazbu považují, mají o ní takový jako svý představy. Nejčastější představou asi je, že zpětná vazba je vlastně někoho seřvat. A tak jako tohle to teda doopravdy na mysli nemáme. Protože to neplní ty funkce, které zpětná vazba může v managementu plnit. Navíc se stane, že takovéhle seřvání spíš zničí vztahy mezi lidma. Ale co jsme ukázali s Honzou v těch videích, ano, jistě, nebo ano, jsme se jistě pokoušeli o to. Veselý historka. No, ano. No a tedy, ale doopravdy časem může dojít i k tomu, že ztratíte cenné pracovníky jenom proto, že opakovaně prostě dostávají takovou zpětnou vazbu, která ani nevede ke zlepšení, a naopak vede k tomu, že budou hledat štěstí jinam. No. A my se dneska chceme hlavně zaměřit na ty případy zpětní, tak účetní výkazy jsou taky zpětní vazby, že? Ale chceme se zaměřit na tu zpětnou vazbu, kdy jeden člověk druhýmu vlastně dává informaci o tom, jak to, co on dělá, vypadá z jiného pohledu. No, to znamená, že mu vlastně pomáhá pochopit, jak ta jeho činnost vypadá v kontextu toho, co je potřeba dělat, a hlavně, jestli a jakým způsobem směřuje k nějakému předem dohodnutému cíli. Mm-hmm. No, tak tohle to by byl takový ten rámec, rámec toho, co bychom dneska chtěli o tom diskutovat. Mm-hmm. Ale totiž takováhle zpětná vazba je nesmírně mocný koordinační nástroj a možná je mnohem silnější než nějaké směrnice, jasně, normy, jasně, pravidla. Ty nebo směrnice jsou strašně tuhý. No. A nebo pevné organizační struktury, já tady ukazoval Zdišek tu Eiffelovku nebo tu pyramidu. Ale jako smutné na tom je, že lidé často nedokážou dost dobře zpětnou vazbu pro tyhle účely použít. Velmi často ji vnímají, a to je to, co si říkali, a používají jako kartáč nebo kritika, jak sprdnout někoho, že hold prostě nedodává to, co se od něj očekává. A nikoli jako normální pracovní nástroj, koordinační nástroj, a pak samozřejmě ta zpětná vazba tu funkci neplní. A je to škoda, protože opravdu dá se říct, že v té dnešní rychlé době v současné chvíli nic efektivnějšího není. Skoro není, no. A Zíšku, jak teda, jak u vás, jak lidi mají zpětnou vazbu, jako pobijou se u toho, nebo... Co ne, se stane? Já si myslím, že u nás je těch zpětných vazeb relativně dost, ale vazeb se nepoužívají. On je to takový protimluv trochu, ale samozřejmě zpětné vazby běhají, ale ty lidi to nevnímají. To znamená, že jedu dál, někdo mi něco řekne, já si to v úvozovkách ani nevšimnu a vlastně to vůbec nezúročím, žádný koordinaci, nic se nestane. Jo, čili ani mu nevynadám ten konec už a pojdu. Ano. Ale čím myslíš, že by to mohlo být, nebo v čem vidíš problém? Tak já si myslím, že jedním z těch problémů by mohlo být to, že ty lidi se zavírají do svých zahrádek. To znamená, že hlavně zajímá to, co mám u sebe, a moc mě nezajímá to, co se děje kolem mě, to, co se děje přede mnou, za mnou, hlavně, že jakoby já to mám vlastně jakoby v pořádku. Jo. Možná hlavně, že mě do toho taky nikdo nekecá potom, ale tak, jak si to dělám. Jo, plus možná tam hraje tu roli to, že asi záleží hodně na tom, jak se ta zpětná vazba dává, komu a kdy a jak. Jo. Protože někdy to, jak jsem říkal před chvilkou, že prostě ta zpětná vazba kolem mě projde takhle, takové výsledku mě nepoznamená. Mimo běžky vlastně. No je zajímavé, co říká Zdiček o těch zahrádkách, protože
Když mluvíme o zpětné vazbě, tak všichni nějak podvědomě vnímáme, že je to nějaká vertikální komunikace od nějakého nadřízeného k podřízenému, případně zpět, ale to, jenom, ale to je jenom jedna část a možná daleko efektivnější a zajímavější je ta horizontální komunikace mezi sebou, kdy tam vlastně nehraje ta podřízenost, nadřízenost roli, ale vlastně jedná se tam o nějakou týmovou spolupráci a to bez té zpětné vazby mezi lidmi fungovat nemůže. Mm-hmm. Takže to je velice podstatné, tak abychom to jenom nezhrnovali na tu komunikaci nadřízený, podřízený. Jasně. A pohled u vás radíme? Já si myslím, že u nás se taky najdou podobné situace, ale my jsme trošku odlišní. My se trošku pohybujeme tak mezi dvěma mantinely. Mm-hmm. Na jedné straně lidi rádi pracují sami a jsou na to, myslím, docela pyšní a ta práce jim jde, ale v okamžiku, kdy dostávají nějakou zpětnou vazbu, tak to pocítí jakoby kritiku své práce a okamžitě přehodí do jakési druhé roviny, přesunou se k tomu druhému mantinelu, kdy říkají, no tak když se vám to nelíbí, tak nám řekněte, jak to máme dělat. Uh-huh. Tady tak nám to tady napište, tady do směrnice a my to pak budeme dělat přesně podle toho, jak řekneme. Uh-huh. Takže se upřímně radíme, kolik manažerů poslechne? No moc asi ne, protože jednak se samozřejmě moc nebaví psát směrnice, protože on je potom nikdo nečte. Uh-huh. A druhá věc je, že kdybychom fungovali jenom podle směrnic, tak asi žádné balony nevyrobíme a neprodáme, nebo spíš neprodáme a nevyrobíme. No, protože každý je jiný, že? Každý je jiný, každá zakázka je jiná, každý zákazník má jiné potřeby a dnešní doba je o tom, že musíme reagovat. A začít reagovat tím, že přepíšeme směrnici, tak to bychom to asi nestíhali. Takže ono na tou směrnici je vlastně, že se řídím jakýmsi pohledem dozadu, že jo? A tak, jak jsi říkal v dnešní době, tak jak to prostředí se neustále vyvíjí, tak je potřeba hledat takové koordinační mechanismy, které umožní těm lidem, těm týmům někam se hnout, když se změní ta situace. Improvizovat. Na druhou stranu, ale zase, když je to jakoby fofr, tak to často slouží k tomu příkazu. Jo? To je pravda, prostě příkaz, udělej to takhle, žádná zpětná vazba nebude, udělej to takhle. Protože je to pro mě jako panu manažera. A já to přijdu zkontrolovat. Nejjednodušší, já to přijdu zkontrolovat. Ale to bylo takový skoro dopad nějaké krize, že jo? Tak já mám pocit, že je krize, tak ten manažer něco takového udělá, ale když se to chytne jako opakovaný nástroj, tak to ztratí tu flexibilitu. Nesmí to být taková ta permanentní krize. Jo. Ještě možná zpátky k nějaké té úvaze, k té zpětné vazbě, ještě k těm týmům, o kterých jsi mluvil. Ona ta zpětná vazba asi dává smysl nejvíc, když lidé potřebují především dosáhnout nějaké společného výsledku, společného cíle. Když spolu potřebují nějak něco dělat, aby to ale spolu, každý dělá něco jiného, ale musí to nějak spolu chytit nějaký směr. Jo. Na tom obrázku, který vidíte, je to obrázek týmu a týmové spolupráce, kde lidé spolupracují a společně pracují na dosažení nějakého výsledku. A vlastně každý z těch lidí dělá všechno pro to, aby společně dosáhli dohodnutého cíle. Ale bohužel, když každý jede na sebe, tak vlastně ta zpětná vazba není ani tolik důležitá, protože když jako tam mám nějaký svůj cíl, tak se zaměřuji jenom na ten svůj pohled. Jo? A ono to s tou spoluprací ve firmách je složité. Studenti, manažeři, kteří tam chodí, tak hodně často si stěžují. Na jedné straně nutně potřebujeme, aby lidi spolupracovali na tom, na dosažení výsledku, ale ono to moc nejde. Jo? To se na druhé straně teda je pravdou, že v tom týmu jako téměř žádný jiný koordinační mechanismus není použitelný. Jo, protože tam nelze předepsat, jak se mají lidi chovat, to už je úplně jaksi nemyslitelný. No a ale současně je poměrně těžký tu kulturu, která by vedla ke spolupráci, to ale
Pravdou je, že ve chvíli, kdy lidi chápou potřebu spolupracovat, tak ta potřeba používat zpětnou vazbu, to tam jde hodně rychle nahoru. Jo? Protože oni rychle pochopí, že to je jejich nástroj, a že by jim to nějak mohlo pomoct. Oni vlastně zjistí, že potřebují rychlou reakci od těch lidí, potřebují rychlý pohled těch ostatních, co se děje. A tam tu odpověď v té směrnici nenajdou, že jo? Takže pak si začnou hledat ty jiné hlavy. A je ale pravda, že dokud ty lidi nemají ten pocit, že já musím spolupracovat, kdy vidějí jen tu svou zahrádku takhle před sebou, tak do té doby... To jsou krásné ukázky jakoby týmu, kde se tomu týmu daří, kde prostě dodává a funguje to, versus tým, který má problémy. A úplně první do očí bíjící je, že ten první tým je prostě spolu komunikuje. Tam to jakoby vře, tam ty zpětný vazby mezi nimi líce. Jako jo, zatímco v tom druhém je ticho. On se otevřel se dveře do místnosti ticho. A je tam ticho. To je moc hezký obrázek. Energie v tom. Ano, úplně jiná energie. A teď kluci, vy manažeři. Tak, a jak to teda zařídíte, aby tam to ticho nebylo? Jo, jak vám se daří, ale pojďme to říct spíš od toho základního postojového předpokladu. Jo, že nejdřív si ty lidi musí uvědomovat, že teda spolupráce je potřebná, že můj dvoreček je jenom můj dvoreček a sám o sobě nemá žádný smysl. Tak jak se teda vy vyrovnáváte s tím, abyste přivedli ty lidi k pochopení, že společně to hraje. Asi je fakt, že se musíme trošku napřed podívat do vlastního rybníka, protože... Ano, a to je někdy těžké. A to je někdy těžké, protože často na to máme docela velký podíl jako manažeři, protože nedokážeme s lidmi sdílet ty vize, nedokážeme s nimi sdílet strategie. A vlastně, jak si automaticky předpokládáme, že ti lidé ví, kam jdou, že to nějak domyslej. A potom jsme překvapení, že když něco naznačíme, tak že tomu lidé nerozumí. My jsme jim to asi dobře neřekli. To je věc, na které musíme hodně zapracovat, aby měli co sdílet, aby vůbec o tom něco tušili, o tom směru. Aby to potom nebylo, že pak jim jenom říkáme, udělej tohle nebo udělej ono a dobře a špatně. Jasně. Aby ten směr cítili a potom, aby se i ty úspěchy, i ty neúspěchy dali sdílet. Pak totiž ten člověk teprve může být partnerem a může chtít spolupracovat a vzít odpovědnost za ten výsledek. No. Ono to samozřejmě jde ruku v ruce se způsobem práce s těmi lidmi a se spolupracovat vazbou a s kulturním nastavením. Já když vezmu příklad jako sám na sobě, tak já kolikrát jdu po chodbě, něco si v hlavě, že jo, teď mi někdo něco řekne, jde to úplně mimo mě vlastně, jo. Je to prostě, protože nejsem jakoby zacílený, jsem úplně někde jinde a najednou prostě jakoby, ano, zpracuju to, ale ve výsledku se vlastně vůbec nic jakoby nepoznamená. Spěch. Ano. Už jsem někde dávno dál, kde už jsem měl být a jo, a prostě ano, je to ze spěch. A jak se ten spěch teda potom projeví? Já myslím, že vyplatí se to teda? No, podle mě moc ne, podle mě je to přesně o tom, jo, protože v tom spěchu kolikrát ani nezaregistruju, že mi někdo nějakou zpětnou vazbu dal a tudíž vlastně vůbec si neuvědomím, že je někde nějaká potřeba. Na to, že abys to použil. Po případě, když já někomu takhle něco říkám v tomhle tom spěchu, tak vlastně se ani neuvěřuju, jestli on mě pochopil. Jestli si rozumíme, jestli jsme na stejné vlně. Jakoby, jo. To znamená, že vůbec si nevysvětlíme ten cíl, proč mu to říkám, co je zatím schovaný. No to někdy pak vypadá, že lidi na sebe mluví, ale každý o něčem jiném, možná hlavy mají někde jinde. Bavím se s kolegou, ale přemýšlím nad tím, jak vyřeším požadavek zákazníka, že jo, no a pak ta zpětná vazba samozřejmě nemůže doběhnout, no. Je to tak. Ale taková zpětná vazba asi fungovat moc nebude, ale mě napadá, jestli za tou, jaksi nevůlí tu zpětnou vazbu využívat, tak jestli zatím ještě nemůže, tak musí být ten pocit, že musíme spolupracovat, jo. Ale jestli zatím
za tou nefunkčností ještě nemůže být taky jako takový ty technický aspekty toho nástroje, jo? Ten způsob, jak to dávat, kdy to dávat, proč to dávat a tak dále. Ono je možná otázka, jako říkáme zpětná vazba, jasně, zpětná vazba je něco, někomu řeknu, tak proč to nefunguje. No, jasně, jasně. A ono to má nějaký technický stránky a málo kdy lidi tyhle ty technický jakoby stránky mají zvládnutý. Jo? To je, no, to, že jo, ta první teda, že jo, že jestli teda ta zpětná vazba, jaký má charakter, jo, ano, do jaký ano. míry. Ono to jsou vlastně nějaké principy, které je potřeba, aby v té zpětné vazbě byly dodrženy, aby byla funkční nebo efektivní. Možná, že jo, těmi technickými základem nebo základy, tak jeden z nich je to, co jsi Zdišku říkal, jo? Že já s tou zpětnou vazbou musím pracovat tak, aby byla ve vhodnou dobu a ve vhodnou situaci tomu člověku podána, nebo abych se mohl s tím kolegou rozumně bavit a aby byla vlastně přenositelná. Ale možná takovým úplně nejkritičtějším principem té zpětné vazby je to, co jsme ukazovali, nebo snažili jsme se to ukázat v těch videích. Jo. A to bylo to, že ta zpětná vazba by neměla by být hodnotící, jestli se mi něco líbí nebo nelíbí, jestli něco je dobře nebo špatně, ale měla by to být popisná zpětná vazba, protože té hodnotící zpětné vazby je velké riziko, že vyvolá v těch lidech maximálně odpor. Jasně. Když to, ta popisná zpětná vazba, ta dá člověku informaci, co na tom mém způsobu práce nebo jednání, co vedlo k výsledku nebo vede k výsledku a měl bych opakovat, a protože je to potřeba, je to funkční, a naopak, co nevede k výsledku, co je potřeba dělat jinak, jo. Jasně. A z toho jste hodnotící vlastně není vidět, jo. Jasně. Takže... No, a ono vlastně tady ještě ke všemu jako nastupují nějaký takový psychologický mechanismy. Pojďme zkusit, jo. Když ti radíme, řeknu, prosím tě, proč to děláš tak blbě? To se neumíš lepší. Co se dělám blbě? Ano, už je to tady, psychologický mechanismus nastal. A ještě možná horší situace, jo. No. Teda. Protože neverbální zpětní vazby bývají bohužel daleko mocnější než ty verbalizovaný. Jo. A jak, co to v tobě vyvolá za reakci? Když... No tak nějaký obranný reflex. Budu si říkat, co jsem udělal blbě, proč mi to říká. Nemám mě ráda. Já tady makám, od nevidím do nevidím. A pod země stříká na všechny strany a místo, co by byl pochválený, tak nakonec dostanu ještě vynadáno. Když přijdu a budu říkat, ty Radime, já jsem to fakt jako přečetla, tu zprávu, že já tomu fakt nerozumím. Tam jsou některé pasáže a já tomu opravdu nerozumím, že se to dá jako hrozně složitý. Myslíš, že oni by tomu potom mohli rozumět, nebo... Nechápu. Pak ti asi budu nějak pomáhat a budu se ti snažit to vysvětlit, co jsem ti myslel, protože určitě jsem to udělal dobře a třeba jsem špatně vyjadřuju, nebo jsem to špatně napsal, nebo jsem tam něco zapomněl napsat. Nebo máš špatný představy o mých chápacích schopnostech. Nepřečetl jsem to po sobě, takže ti to docela rád vysvětlím. A co v tobě vyvolá vlastně tu potřebu přemýšlet, hele, měl bych jí pomoct, nebo někde jsem něco možná udělal způsobem, který není srozumitelný. Tak asi nějaký pocit nějaký vzájemnosti, kdy máme nějaký společný cíl, na něčem společně pracujeme a já jsem teda něco vymyslel a teď to není
dokončeno, protože tomu druhá strana nerozumí. Tak přece je mým zájmem s tím té druhé straně pomoct. Aby ta naše společná práce někam šla. Jasně. Když se naštvu a zatvrdím, tak to akorát celý pohřbím. No tak to ještě od té cesty vlastně ty lidi jdou pryč. Že jo, součinnost, jo. Jaká součinnost? Takže místo, co by to šlo tak, Tak to jde od sebe, nebo jdu. A ono vlastně v tom je přesně ten obrovský rozdíl mezi tou hodnotící zpětnou vazbou, která vede většinou k té obraně a ty hlavy nám, nebo nám a těm lidem, ono to je stejné, začnou uvažovat, jako jak ubránit to, co jsem udělal a jak vyargumentovat, že ten můj pohled je správný. A u té opisné zpětné vazby pak to může být tím koordinačním mechanismem, který vlastně umožní těm lidem, aby se nějak srovnali tu společnou cestu, na které potřebují kráčet, aby došli k tomu cíli. Jo? Každý nejde na jinou stranu. Nicméně dokážou do toho řešení potom zapracovat mnohem víc informací. Že? Kromě těch výchozích ještě ty informace toho druhého pohledu, hele, ona ta zpráva je úžasná, kromě některých momentech je to takový složitý, tak to trošku zjednodušíme, nebo něco takového. No? Mně se strašně líbilo to zůstat na společné cestě. No, to je prostě techniku studiového spolupráce. Ano. Zůstat na společné cestě. Spolupráce a jsme zase u kultury. A tam, kde že jo, no, můžeme o zpětné vazbě ještě přemýšlet tak, že ta schopnost lidí ji používat může mít různou úroveň. Jo? A čím víc potřebujete spolupráci, tak tím vyšší úroveň téhletý práce budete potřebovat. Pojďte se na to podívat. Máme takový obrázek. Tak když jdeme od spoda, tak tam nazvali jsme to úroveň nula, což de facto znamená, že ta zpětná vazba je zcela nefunkční, protože ti adresáti tu zpětnou vazbu, i kdyby ji někdo dával, tak ji prakticky nebudou používat. Víceméně ten základní postoj bude ten obranej. A spíš z toho budou vznikat asi nějaké konflikty. Nejspíš ano, a potom teda ale ta společná cesta, ta bude teda jako hodně klikatá, jestli vůbec zůstane společná. No. Potom ta další úroveň, ta první, tak řekněme, že zpětní vazby se jako používají, pozor, příkop už je jenom metr od tebe, ale, pardon, ty zpětní vazby někdo dává, ale ten druhý je nevyužije. Jsem si to představil. Ano, jistě. Jde dál svým směrem. Jo. No tak tam, jak si ty lidi se aspoň neporvou, i když pouze formálně, to by byla taková formální zdvořilost, jo, já bych to tak možná u vás trošku očekávala. No, jako musí se to vydržet, ale funkční to taky není. Ono už to pak je možná dokonce na té úrovni, že vyslechnu si, ale tím to končí. No, což je. Teda, ale opatrně to prostě strašně podrývá. Možná, že tohleto kvalitu komunikace mezi lidmi podrývá víc než ten první případ, kdy ty lidi si prostě vynadají. Tak aspoň vědí, na čem jsou. Tady zakrývají to, na čem jsou. Což To vede k tomu, že já se snažím a vidím, že vlastně ta druhá strana myslí si svoje. Že? Jasně, tak potom z toho maximálně vypadne nějaká rezignace a ono to jde do toho, že pak si dělám to svoje dál, protože vlastně nevím, jak to zařídit. Což je na tom spolupracovat. Velice hezky řečeno, protože tohle rozhodně nebude koordinace. Ano. Jo. No, a pak máme ty další úrovně, že jo? A můžeme říct, že u těch dalších dvou úrovní už asi mluvíme víc o zpětné vazbě. Úroveň dvě, říkáme, že adresát té zpětné vazby se zpětnou vazbou pracuje způsobem, že ji přijímá a využívají ke změně svého jednání, chování nebo způsobu, jak toho výkonu dosahuje. Je hele příkop. Opatrně. Ano, ano. Aha, příkop, dobře, dám si pozor. Ale
Možná viditelný rozdíl bude mezi tou druhou a třetí úrovní, bude, když se trošku povíme o té třetí úrovni. Tam je totiž úplně jiný postoj ke zpětné vazbě. Hmm. Ta druhá úroveň je tak, že někdo sám mi tu zpětnou vazbu nabídne a já ji přijmu. Třetí úroveň je způsob, že já nejdřív hodně slídím kolem sebe s nějakým opravdu vnitřním pocitem odpovědnosti za společný výsledek. Hmm. A dřív, než něco udělám, než se rozhodnu, než někam ten svůj tým zavedu, jehož jsem součástí, tak jdu a hledám lidi, další členy toho týmu, abych zjistil, hele, co si o tom myslíš, nezapomněl jsem na něco, nepovede nás to do té příkopy a teprve pak provedu to, co jsem měl v plánu, jo? Že tam vlastně ten koordinační mechanismus nastává dřív, než se něco stane. Hmm. A to je ten obrovský rozdíl mezi tou třetí a druhou úrovní. A taky možná, že lidi jaksi psychicky cítějí tu potřebu, jo? Že si uvědomují, že to není na mě, že já potřebuju ty zdroje těch druhých lidí a když teda mají být použitelný, no tak to nemůžu prostě naprat tam, kam mě napadne. Hmm. Ale tak jo, a taky, že ty ostatní něco vědí dalšího, co já nevím. Já si myslím, že to i ta doba dneska podporuje, jo? Protože je to všechno čím dál tím víc a víc komplexnější a prostě jeden jedinec, to je čím dál tím hůř a hůř schopný vlastně obsáhnout. No, víš, je potřeba mít kolem sebe jakoby tu skupinu, se kterou to můžu nějakým způsobem diskutovat, radit se. Na druhé straně ten svět dnešní každému jednotlivci nabízí tolik individuální zábavy, že si mnoho lidí skutečně připadá, že to druhý teda fakt nepotřebuje. Se prostě zabaví sami od sebe. Že to je ta zábava, ale ještě potřebujeme taky pracovat. Že? No tak zábava, rozumím, i práce zábava, jo? I v práci zábava, protože kolikrát konstruktéři prostě, protože rádi vymýšlí, tak vymýšlí, ale jestli to ty druhý pak dokážou udělat. Právě, no. Musíš říkat ta než práce, která nás uživí. No? Jasně, ano. No to v takovémhle případě cílem toho člověka je vymyslet něco a nikoliv, že to k něčemu bude, to, co vymyslím, a že to tu organizaci někam posune. Jak to vidíte, kluci, vy? Jo, přemýšlíme o čtyřech úrovních 0, 1, 2, 3. Když se podíváte teda na nějaký nejtypičtější způsob spolupráce, teda práce se zpětnou vazbou u vás, tak kde se tak nacházíte? Na který příčce, žebříčku, že byste se tak většinou? Já musím říct, že mě tady ta tabulka nebo ten graf ve škole moc zaujal, protože vždycky jsem si myslel, že je to jenom věc té jedné strany, jak tu zpětnou vazbu podává a že ji podá buď to dobře a je přijata, anebo ji podá špatně a přijata není. A nějak mě nedocvaklo, že vlastně to musou potřeba obě dvě ty strany, aby ta zpětná vazba byla funkční. Takže toto mě hodně oslovilo a dalo mi to námět na přemýšlení. U nás ve firmě, já myslím, že to je samozřejmě individuální, nedá se to paušalizovat, ale myslím si, že se hodně pohybujeme na těch nižších příčkách a moc tu zpětnou vazbu rádi nemáme. A samozřejmě, že bychom se potřebovali posunout spíš do té horní poloviny, abychom byli schopni reagovat na všechny ty požadavky trhu a na ten rychle se měnící svět. Tak ono je to taky odraz, že jo, pocitu odpovědnosti toho člověka. Člověk, který je odpovědný, tak se tak nějak chvěje, aby dodal to, co je potřeba. A neuzavře se jenom teda do té svojí individuality a do té zábavy, ale chápe tu odpovědnost za vlastně celou tu organizaci. A rozumí tomu, že když nebudeme schopni reagovat na ty požadavky zákazníků dostatečně rychle, nebo na to, co se děje kolem, takže to asi bude ztrácet ta firma. Zareaguje někdo jiný. No, kdo tohle bude zvládat. A u vás, Jišo? My se pohybujeme většinou mezi jedničkou a dvojkou. Samozřejmě máme tam lidi, kteří jsou jakoby pod jedničkou a jsou tam i lidi, kteří se blíží k trojce. Jo? To má asi standardní takový nějaký rozložení. Co je zajímavé na tom obrázku, ten obrázek jakoby podle mě je hodně klamavý z toho, že jsou to jenom 4 stupně. Jo? Ale podle mě
přechod z jednoho stupně do druhého je extrémně náročný. To je opravdu velká změna jakoby vnitřně se nastavit tak, že jsem se posunul z jedničky na dvojku, nemluvím o tom jakoby z dvojky na trojku. Jo. To znamená, že tady podle mě je potřeba nějaká cesta, jakoby, kterou se musí každý z nás asi uvědomit, a nebo hlavně my jako manažeři možná jakoby začít ty lidi jakoby nějak jakoby pošťuchovat nebo určitě komunikovat s nimi, přesně tak. A je to změna postojová, je to změna hodnotová, to znamená, je to změna kultury. Nedá se nic dělat. Dokud neproběhne změna toho kulturního vzorce, tak jako jinak po těch šprinclích nahoru. A to, co si pamatuju ze školy, je hodně složitá změna. Ano. A mě teda ještě napadá, ono to musí být nakonec docela složité, že jo, pracovat s lidmi, kteří jsou spíš v té úrovni nula a jiný tři, třeba ty. Těžké, protože to jsou jiné světy v tu chvíli, že jo, jiný postoj, jiný náhled na svět, jiné kulturní nastavení. A je to těžké, ono to vlastně stěžuje potom tu situaci. Pro toho manažera to může být extrémní, protože to jsme zvolili na začátku. Jo? Ten musí přepínat, tomhle to musím říct tímhle tím způsobem a tomhle tomu úplně extrémně jinak. Vlastně, jo. A co on mi to tenhle říká, když mi to říká, že? No. A jak to musí být při té horizontální komunikaci složitý potom? Jasně. Když jsou ti lidi takové rozladění, každý na jinou rovinu, tak to potom možná ani nezačnou s tou zpětnou vazbou. A jsou ticho. A zase jsou neříkají, ticho. Neříkají nic, no. Jasně. Dobře. Oni jsou ještě další podmínky jakoby funkčnosti. Jo? Zase možná uvidíme. Na tom obrázku. My jsme přemýšleli samozřejmě na tom, na formě a způsobu a místě, a potom jsme uvažovali hodnotící popisná. Ale takovým předpokladem, aby ta zpětná vazba byla funkční, a buď to té zpětné vazby hodně pomáhá, a nebo naopak i v uvozovkách hází klacky pod nohy, je úroveň otevřenosti a důvěry v té organizaci. A ta otevřenost a důvěra, ta samozřejmě je spojena s tím, jestli ta zpětná vazba v té organizaci je jednosměrná, ta převážná část, kdy to jde jenom třeba od vedoucího k pracovníkovi, nebo od manažera k pracovníkovi, a nebo jestli ta zpětná vazba je obousměrná, že ten manažer poskytne zpětnou vazbu pracovníkovi, ten ji nějak využije a pracuje s ní, ale očekává se, že tu zpětnou vazbu přinese nebo dodá i ten pracovník a opět je zužitkovaná. No hlavně asi to bude u toho pracovníka, jestli on, ten pracovník, má ten pocit, že já jsem teďka dostal zpětnou vazbu a já mám stejnou možnost tu zpětnou vazbu dát. Jo? Tak jako šéfe, mluvíš na mě způsobem, který fakt jako já opravdu nerozumím. Můžu to říct, nebo to nemůžu říct? Tam a, je to. A především, jestli pak je nějak jakoby využita ta zpětná vazba, jestli se pracuje nějak a promítne se do chování třeba toho manažera. Ono ve výsledku ta zpětná vazba vlastně pomáhá zvedat tu otevřenost a tu důvěru v té organizaci. A zase tady znova máme ten kulturní prvek. Ono je to, jsou to spojité nádoby. Jo? Čím ta otevřenost je vyšší, tím je důvěra v organizaci vyšší a tím i ta zpětná vazba je efektivnější a je mocnější. A vůbec může být jednosměrná a ne teda, jako aby to bylo, že jo, jenom tím způsobem, že teda jenom vedoucí vůči pracovníkovi. Jo? A ten, jakmile ten pracovník začne mít pochybnosti o tom, že je jeho úkolem dávat zpětné vazby a může si to dovolit. Tak to končí pak u toho seřvání. Zase vzpomeňte na to druhé video, tam ten šéf a projekťák Karel a způsob, jakým vlastně to pak, k čemu to vede ve výsledku. Já se vždycky snažím říkat těm lidem, že to nejcennější, co jim ta firma může dát, je v podstatě ten jejich rozvoj. Jasně, ty jejich zkušenosti. Když na tom můžou něco naučit. A to je vlastně ten důvod, proč by měli začít naslouchat té zpětné vazbě, proč by se nad tím měli zamýšlet, proč by jim měli dávat.
jakoby, jo? Protože to je vlastně posouvá, to je, tam je to vlastně, je to učí se a posouvá je to dopředu. Že ne je to dopředu. Mm-hmm. Jo? Ale všimněte si, že jsme zase u té kultury. Jo? Mm-hmm. Čili, že jít na zpětnou vazbu tím způsobem, co se smí říkat a nesmí říkat, co kdo komu smí a nesmí říkat, tak to je naprosto iluzorní způsob, jak zefektivnit zpětnou vazbu. Jo, protože ty základy, ty máme tady, máme to opravdu v těch hodnotových nastaveních. No. Mm-hmm. Dobře, mi tak napadá, že jsme možná jakoby prošli takové ty podstatné části. Pojďme se teďka podívat na otázky, které jsme dostali před webinářem a které nám postupně přišly v průběhu webináře. Myslím, že se tam zase ještě objeví nějaké další zatáčky, řekněme, kolem zpětné vazby a že si na tom ještě leco dopopíšeme nebo dovysvětlíme. Máme tady otázku od Jany, která byla položena před webinářem. A Jana se ptá, mám zkušenost, že lidé si většinou zpětnou vazbu vyměňují v mailech. Jo? Je to tak, jako, že využívají internetu. A její otazník v hlavě byl, jestli to vůbec má smysl, jestli touhle formou ta zpětná vazba může být využitelná v organizaci. Já bych to řekl, že tak koukáme na tebe, protože předpokládáme, že k tomu máš nějaký blíž. To bude asi spolu. My jsme hodně jako mailová společnost, ale mail je podle mě klasický příklad jakoby toho nepochopení. Jo? Kdy jedna strana v tom mailu volá o pomoc, a ta druhá si myslí, že na ní útočí. Jasně. Já používám klasický příklad takového, znáte toho mračícího se smajlíka. Jo, na mě vždycky, když to vykoukne, tak si říkám, on se na mě mračí, ten dotyčný, on se na mě zlobí, kvůli to jsem pravda. Jo, a ono to v řadě případů častokrát vystihuje, jakoby, že je smutný, že je nešťastný, je v nějakém problému a potřeba by pomoct. Očekává pomoc, je to vzkaz halo, potřebuji pomoct. A to základem té zpětné vazby nebo té spolupráce je vlastně pochopit, co mi ten dotyčný chce říct. Jakoby, jo. A to z textu, bez nějakých vyjádření, emocí, nebo prostě bez toho se dělá strašně kontextu. Špatně. Kontextu. Jo, to je přesně, ten mail se nechá pochopit 4-5 různýma způsobama. A prostě pak já si vyberu ten, který je úplně nahoden zdánej, protože mě zrovna bolí zuby. Obecně řešení tohoto způsobu komunikace, podávání zpětné vazby nebo nějakého hodnocení po mailu je velmi ošidné, protože často se to potom strhne v různé mailové přestřelky, protože opravdu ty emoce tam jakoby nejsou vidět a lidé se přesto, když spolu mluvíme, tak budeme přece jenom dodržovat nějaká pravidla, nějaké zásady, ale přes ten mail se nevidíme a pak tam lítají maily sem a tam a v podstatě jde o to, kdo má nakonec poslední slovo, nebo poslední tečku, nebo poslední enter, nebo... Jedno slovíčko je... Většinou nedočtou ty maily z naší zkušenosti, chytnou jenom začátek těch mailů a projektují do těch mailů nějaké svoje předchozí zkušenosti s tím člověkem, takže pak ty závěry si můžou být fakt diametrálně odlišné. A do kopie dej ještě další 4, aby si to užili ostatní. Jasně. To už se vnímá. A tam stačí jedno slovíčko, který prostě který je ten dotyčný na to citlivý a změní to úplně význam. Čili, že náš názor je, že zpětná vazba a e-mail nejsou moc dobří kamarádi. A všechno kratší než e-mail jako SMS. Ještě horší. Tady je docela zajímavý dotaz ještě, který já to možná proložím, takže máme nějaké dobře, dotazy tam máme ještě některý, jasně, a něco, co nám chodí, tak aby jsme to nějak rozdělili. Je tady otázka od Pavla a on se ptá, měl bych jako nadřízený dávat zpětnou vazbu mezi 4 očima nebo rovnou v celém týmu? Aha. Kdo se toho? Kluci, co byste, zkuste, co myslíte. Zkušenost je taková, samozřejmě záleží hodně na tom týmu a na té náladě, na té kultuře v tom týmu. Obecně se říká, když chválit, tak především,
Když je to jakoby ne úplně jasně, jakoby, tak mezi čtyřma očima. Mm. Jo, já jsem zažil i jakoby, řeknu negativní, že to je opravdu takhle, a to bylo opravdu negativní, ve tom správném slova smyslu, před nastoupenou jednotkou, kdy prostě bylo, a to je on, a ten za to může. Jo, tak to už není zpětná věc. To byla zpětná hozba jako před celým tím týmem, tobě se to nepovedlo. My tomu říkáme čarodějničí hony na viníky. Jo. Jo, takže můj názor je, já bych to dělal, tak bych to dělal, takže bych pokud možno chválil jako otevřeně, protože to je ten příklad, pak mezi čtyřma očima, popřípadě se tam dohodnout a zase ukázat těm ostatním, stala se nám tady taková věc, poučme se z toho všichni ostatní. No, opravdu tady bude... Ale bez nějakého konkrétního volu. To vyvoláváš vlastně spíš než otevřenost, důvěru a spolupráci, tak takovým způsobem vyvolá maximálně atmosféru strachu v té, protože potom nikdo další už jakoby žádný nápad nepřinese, protože očekává, hele, když se mě to nepodaří, tak to budu já postaven před nastoupenou jednotku. No, ale na druhé straně, ve chvíli, kdy je skutečně tým má být týmem, tak ono zase nejde říkat moc věcí po straně. Jo? Tým předpokládá poměrně vysokou otevřenost lidí a ve chvíli, kdy ale lidi ten tým dospěl do toho stádia, což nebejvá krátká cesta, chraň pánbu, protože ty vztahy a ta důvěra to chvíli trvá, než se to vypěstuje, tak tam zase už se po straně toho moc říkat nedá. U mě v týmu to bylo vždycky tak, že samozřejmě to proběhlo mezi čtyřma očima, pak jsme si to řekli jakoby všichni na té schůzce, mezi jména stalo se nám tohle. Ano. A ten člověk a se v podstatě vždycky řekl, jo, to je o mně a mně se nepovedlo tohle. A začala diskuze a vlastně se to v tom týmu jakoby vyjasnilo, na co si mají dávat ty ostatní. No to vlastně znamená, že ten tým si společně buduje nějakou kompetenci, znalost, dovednost pracovat se zpětnou vazbou a dostává se od té hodnotící k té popisné. A když ta zpětná vazba je popisná, tak pak už není zdaleka takový problém, aby byla sdílena v celém tom týmu. Protože už to není o tom, jestli někdo udělal něco dobře nebo blbě, jestli je blbej nebo není blbej s prominutím. Ale pozor, blíží se nám příkop. To, co děláme, tak vede nebo nevede k tomu, co jsme si vymysleli, dohodli, a nebo co jsme si všimli, že se změnila situace. Jasně. My jsme to možná měli i tak daleko, že oni dávali zpětnou vazbu mě a tu jsme taky probírali. Kde jsem jim říkal, pánové, pojďte se, to byla manažerská chyba. Jo, moje. Jasně, dobrý. Jinak samozřejmě, pokud jde o formy zpětných vazeb, tak těch možností je hodně. Existují jeden na jednoho, 360 stupňů zpětné vazby a podobně. V jedné z těch našich knížek taky to o tom píšem, v tajemství spolupráce v týmech, o tom nástroji prostě se dočtete něco víc, takže případně tam. Já teda vemu jednu z těch otázek, co jsme dostali předtím, protože to máme tady zaznamenanou. Dobře, máme sice další, ale pojďme takhle na přeskáčku. Můžem. Ivo se ptá, co tím myslíte, že zpětná vazba je majetkem adresáta? Tak co tím myslíme? Tak pojďte zase začít od vás, kluci. Kluci, co tím? Řekněte, kluci, co my myslíme tím? Ne, pardon, co jsem nechtěla takhle. No, asi tak, že když někomu tu zpětnou vazbu dávám, tak já taky nemám patent na rozum. A já vlastně něco vnímám, ale nemusím to vnímat dokonale. Já tomu člověku do hlavy nevidím, takže musíme zapomenout na to, že když dáme někomu zpětnou vazbu, tak to není rozkaz. Ten člověk na to nemusí okamžitě reagovat, že se postaví do pozoru a vykoná. Jo, ten člověk to může vzít v úvahu a nemusí. A pokud je otevřený, ale přesto ta zpětná vazba třeba není přesná, no tak ji nepřijme takhle, nevykoná to. Ale... Jasně. A dokonce možná to potom, když to nevykoná, jakože ono to je kolikrát na místě a svědčí to o pocitu odpovědnosti toho člověka, jo? Protože on se rozhodl, přestože to zpětnou vazbu, tak v nějakým kontextu své odpovědnosti, že jako tohle ne teda. Jo?
a to si myslím, že dobrý. Tak tohle to se myslí tím, že to je majetek toho adresáta, protože odpovědný jsme každý sám za sebe. Všem samozřejmě, že to nesouvisí s těmi úrovněmi, o kterých jsme se bavili. Jestli někdo uzavřený vůči zpětné vazbě, to není uzavřený, to znamená, že on ji zváží. Taky v těch úrovních to nebylo o tom, jestli podle ní po každý koná. To bylo o tom, jestli tu zpětnou vazbu přijímá a zvažuje, tak, že by ji využít mohl. V podstatě proto nevystartuje. No. Nazlobí se, ale promyslí a naloží s ní podle svého nejlepšího svědomí. Ale ta tvoje úvaha je správná, že ono tohle spíš skutečně platí o té úrovni druhé a třetí. S tou zpětnou vazbou člověk nějak pracuje a je tam rozdíl v tom, jestli čeká, že přijde, když si někdo něčeho všimne, anebo je aktivně vyhledává. Takže tak. Možná k další otázce. Jo. Máme tady otázku od Luboše, díky za ní, a Luboš se ptá, jak mám dát zpětnou vazbu šéfovi, to je zajímavá, který o ní vůbec nestojí. Jak mám dát zpětnou vazbu šéfovi, který o ní nestojí, ale pozor, a Luboš si myslí, že přitom by mu nejspíš pomohla. No jo. Takže zase, pojďte nejdřív od vás. Vaše zkušenost a pak možná na to dáme nějaký pohled my. Já mám naštěstí celkem velmi dobrýho šéfa, takže já to neřeším. Ale když si představím tu situaci, že bych něco takového měl udělat, já bych použil si nějaký příklady. Jo? Já bych na to šel tak, že bych mu říkal, hele, tady se nám jakoby nepovedlo tohle, možná kdybychom to udělali jinak, jako co ty myslíš, jaký je tvůj názor na věc, jakoby, jo, zkusit to nějak, že jde opravdu popisně, jo. Pošťouchou ho do toho, aby... A ještě možná je zajímavé, ty říkáš Zdišku příklady, ale zároveň je to otázka, tak to, co jsi tam dal hned v druhé větě, takže ona to je kombinace příkladů a otázky, který má mnohem větší šanci, že vlastně vybudí v tom člověku nějakou pochybnost a začne přemýšlet, hele, a neudělá se mi já někde chybu, nebo někde problém u mě. Zase, když to srovnáme s tou hodnotící, tak když bys řekl i tomu dobrému šéfovi, kterého máš, že to dělá blbě, tak ona by znova přišla, ta obrana možná. Jasně. Myslím, že ona, ten postup je v podstatě stejný, jako když to jde obráceným směrem. Jasně. Jo, to se neliší, akorát, že tím směrem k tomu nadřízeným má člověk daleko větší zábrany. Ale a má pocit, že to je těžší. No, jo, ale ta forma je v podstatě stejná. Ten člověk, který tu zpětnou vazbu přijímá, by na to měl na to přijít sám. No. Nemělo by mu to být vnuceno. Na druhou stranu, ale zase, když už je tam ta důvěra, otevřenost, tak se na rovinu ptám, chceš zpětnou vazbu? Chceš slyšet, jakoby, co si o tom myslím? Zatímco, když tam vím, že tam tohle to není, tak se jakoby takhle zeptat nemůžu, musím na to jít tou oklikou. Ještě další úrovně, a zase ty úrovně platí nejen směrem k podřízeným, ale i směrem k nadřízeným. Samozřejmě, jako to, v které úrovni ta organizace, tak velkou měrou ovlivňují ti manažeři, protože oni jsou víc vidět v té organizaci. Je to čitelnější pro ty lidi a oni se vůči tomu samozřejmě nějakým způsobem upravují svoje chování. Na druhé straně v tom dotazu, já si celkem, takhle, otázky jsou zlatý, jo, a jsou jaksi neinvazivní, tak lze na ně vždycky neodpovědět, lze na ně vždycky reagovat, hele, co mi to tady vykládáš za blbosti, ale ono se to tak často nestává tohle, a tudíž i s tím šéfem určitě lze zapříst nějakou debatu, hele, a jak my to vlastně máme s tou zpětnou vazbou, jo, jak chceme to, nechceme to, může nám to nějak sloužit, nemůže, hele, já jsem tadyhle slyšel, četl, já nevím, co všechno, teď jak si posluchač se ptal, že jo. Byl jsem na webináři. Byl jsem na webináři, no tak nevím, je to, asi nemusí být zrovna tenhle zdroj, ale doopravdy se začít bavit o tom, jak u nás chceme se zpětnou vazbou začít nakládat. Ono to asi s jedním rozhovorem neskončí, ale cesta to být může. Mm-hmm. No. Dobrý, tak jo. Tak zase bylo z toho. Teď bylo z toho, tak teď zase vemu ty, co jsme měli předtím.
Tady jsme měli otázku od Evy. Četla jsem ve vašem blogu, že zpětná vazba je koordinační nástroj. Co tím myslíte? Jsme o tom trošku mluvili, ale ta otázka tam byla. Já mám rád ty příklady, tak já zase použiju jeden. Já jsem teď viděl film Rivalové o Nickelodeonu Formule 1 a tam je, a ono to oplatí obecně, že dobrý řidiči poslouchají to auto, jak volantem, tak jakoby zadkem. Říká se, že ty dobrý řidiči řídí zadkem, jinými slovy poslouchají tu zpětnou vazbu toho auta, aby mohli jet co nejvíc na hraně, aby mohli jet vlastně, aby to mohli řídit, koordinovat, vlastně, aby to bylo co nejlepší. Jo. A to samý platí podle mě v tom běžném životě, mezi lidma. Já pokud nejsem schopný poslouchat to, co mi ta druhá strana říká a pochopit to, co mi ta druhá strana říká, tak budu dělat věci, které můžou být v zásadním rozporu s tím mým okolím. Ať už to, když to vezmu do reality, tak to znamená, že budu vyrábět věci, které už jsou hotové. Nebo naopak pochopím, že termín dodání je za měsíc a on byl před měsícem. Jo? To znamená, že a ve výsledku to vede to k rozporům a ke zpožděním a vlastně ke špatným věcem. To znamená, že ta zpětná vazba je úplně jasná, po zmínku pohledu jasný k té koordinaci. Jak k tomu k dosažení toho společného cíle. Být na společné cestě. Já nevím, jestli tam něco, já tady mám teda ještě jednu, nebo ty máš jaký ještě takový zkostové. Mám pocit, že jsme odpověděli. A jak říkáš, bavili jsme se i v průběhu toho. Webinář samozřejmě bude přístupný i ze záznamu, takže pokud někdo přišel později a chtěl by se k tomu vrátit, tak se to dá přetočit kousek zpátky a dostat se k tomu mocnému koordinačnímu nástroji. A pojďte, tady je zase fajn otázka od Karla, který se ptá, kde se lze naučit podávat kvalitní zpětnou vazbu? To je otázka na vás asi. No nevím. Od svýho šéfa. Kde se to naučil? Kde se to naučil šéf? To nevím. Ne? Prozradíme, že Zdiškův šéf je absolventem MBA na TCBS. Teda. Ne, já si myslím, že teda já se to učím takhle jakoby, samozřejmě jakoby ve škole, ale učím se to v tom reálném životě. A potom já. Jo, protože to je jakoby jasně. Na těch praktických příkladech. Ale ty základy tam někde asi můžu. Ne, ty základy tam by musí, protože bez toho jinak, bez toho člověk nepochopí, nebo velmi složitě chápe, co se vlastně děje. A jo, ještě když nemá ten si myslím, že ty základy, jako, že jo, ono se to dá přečíst v knížkách. David už říkal, že tajemství spolupráce v týmech má velkou kapitolu o zpětné vazbě. Nicméně, ono to nestačí přečíst. On si to musí člověk zkusit, co to dělá, když do něj někdo jako takhle šťouchne tak jako nevhodně a jestli z toho bude teda jako zpětná vazba. Dobře. No, tady kolegové z režie na mě mávají, že už jedeme nějakých téměř hodinu. Na některé otázky jsme odpověděli. Zbývá docela dost otázek ještě, které takhle nebyly přečtené, ale my jsme se o nich bavili, protože jsme se snažili z těch otázek poskládat ten dnešní webinář. Určitě na ně ale odpovíme ještě v mailech, protože na vás posluchači máme, nebo diváky máme e-maily. A já bych tím pádem si dovolím ten dnešní webinář ukončit. Moc poděkuju všem účastníkům tohoto webináře, především těm, Děkujeme. Co koukají do obrazovek a vydrželi to s námi a poslali nám ty otázky. Samozřejmě taky hrozně moc děkuju našim hostům, což je znova Radimu Poláčkovi z Balony Kubíček, Zdiškovi Boháčkovi z telekomunikačního operátora. A možná jenom, že ta poslední otázka nám docela nahrála, kde se to můžete naučit, tak my už brzy otevíráme další
program MBA, je to 16.10. Někde vpravo dole určitě vidíte pod tím četovacím oknem banner s tím termínem, takže pokud budete mít zájem, tak vás velmi rádi uvítáme, protože na těch našich kurzech prostě se ty témata probírají touhle formou a takových témat, jako je zpětná vazba, je tam obrovské množství. A tak, jak jsem říkal, my vám někde určitě pošleme na e-mail odkaz na ten první webinář, který byl o té formě Action Learning. Takže moc krát děkuju a taky těším se příště u nějakého dalšího webináře. Naschledanou. Naschledanou.